Nebylo by lepší, kdyby kamarádi odešli? Elmare? To s jeho rodiči bylo trochu divný, co? No jo. Trochu jo. Myslíš, že tě má Elmar rád? Jak to mám vědět? A víš vůbec něco? Co jako? Jsem unavená. Jo, unavená. Jo. Anak, otevři, už musím. Dneska se staráš o důvěm, rozumíš? Jinak bych neměla na tom pitomém kongresu trochu klidu. Víš přeci, jak se osype, když je dlouho na sluníčku. Ulic, co to tam děláš? Max mi tam zalez. Takhle to nepůjde. Dej to sem. Maxi! Co? Co? Musíš dneska odvést Uliho do školy. Cože? Víš, jak dlouho to trvá autobusem od jeho školy, než dojedu k mojí? Mami, dneska píšu písemku a domluva tak nezněla. Přece jsem říkala. Pane bože, kež bych se mohla aspoň jednou na tebe spolehnout. Jsem snad operka. Hanach, nenuť mě, abych se musela chovat jako maloměšťácká matka. Můžeš se taky naučit být zodpovědná. Neměj strach, mami, nenechám si udělat děti a pak nezůstanu trčet v takový díře, jako je Šlic. Díky, to fakt sedí. Počkáš tady na Hanach, jo? Odvede tě do školy. Ještě ti dneska zavolám, než půjdeš spát. Hm? A postarej se o svou velkou sestru. Ty mý keci. To je v pořádku. Nemyslela jsem to tak. Sluší ti to. Měla bych snad něco vědět? Ale mami... Můžu poprosit, abyste se nehádali. Je to jen jeden den. A teď pofruji. Hodně štěstí. Děkuju. Nastup. Hanach? Co pak je? Na, a jeď do školy taxíkem. Fakt jo. Dík. Budu zpátky ráno v 5. Do té doby, ať jsou všichni pohlední chlapi pryč. Dobrý vlak. Hej, koníčku.